Dobrý pane doktore. Tak se téměř po 40 dnech po Velikonocích setkáváme. 18. máme na nebe vstoupení Ježíše a hned potom, 10 dní na to, 28. je ten nejdůležitější svátek, tak jak církevní, tak jak jste to pojmenoval v minulém videu ve Velikonočním. Můžete nám něco říct o letnicích, jak je vnímáte vy? No, já mám takový dojem, a říkám jenom můj osobní názor, tak jak to sleduju. Že v podstatě nikoli v až to zmrtví stání, ale až letnice rozhodli, že vůbec dneska něco o křesťanství víme. A z, pokusím se to logicky vysvětlit. V Moudrých filozofů a nositelů, Skutečných, pravd, i věčných bylo mnoho. Dodnes o nich ví filozofové, ale málo kdo skutečně. Těch, kteří byli vzati na nebe, i těch bylo dost. Nejen ten pověstný Eliáš, který byl vytržen z krů svých přivrženců. Ale, ale, ale z mrtvých stalých byl pouze Ježíš Kristus. Proto to rozhodlo o tom obratu, až teprve po ukřižování a zabití viděli, že skutečně se mezi nimi pohybuje a přichází, tak jak je to zaznamenáno v nepatrných záznamech tak vznikla, tak vznikla ta síla. Jenže představte si, jak běží století. Před stolety se něco stalo, za stolet let řečnou říkat, kdo ví, jak to bylo, a za 200 let řeknou nějaký podvod. Podvodů je habaděj, dojmů a pojmů je taky habaděj a tak podobně. A v podstatě by to zaniklo. Proč ale se stalo, že křesťanství v prvních třech stoletích, čtyřech stoletích se utkalo se světovou velmocí, byli tvrdě persekvováni a zvítězilo a vyhrálo. Postupovalo a najednou začalo od jistého bodu degenerovat a v současnosti jsme v bodu omega. A teď se pokusím, jak já se dívám, proč totiž porazilo říši a římskou a prosadilo se. Právě kvůli letnicím. Ti na nebe vzatí nebo vstoupivší a říkají, že ufouně je unosli a tak dál. Ono jich je tradováno x, včetně Mojžišova mrtvola nikde není. Jo? Je Mojžišův hrob, ale bez, bez mrtvoli. Že je, že jenom kvůli, a co to znamená letnice. Když se Ježíš loučil, Apoštoly se svými a poslal je své myšlenky a principy, které jsou jediné, které jasně osvěcují smysl lidského života, protože pocházejí od toho, který byl před velkým třeskem stvořením a bude i po velkým třesku, čili může hodnotit, proč. Vlastně vznikla tady tato zeměkoule, ten život tady člověk tady, a zcela jistě zanikne, a zcela jistě po zeměkouli, a v, po všech těch pomnících a slávách e, zbyde nějaký žhavý kamen ve vesmíru. Proč? A je to, e, e, je to proto, že v podstatě celé, celé stvoření je živeno vyzařováním z podstaty světa z pravého Boha, z živého Boha, jak říká Ježíš. Každý člověk, každý všechno živé, dostává záření, říká se tomu, Indii prána a šamaní tomu říkají všelijak, a církev oficiálně tomu říká duch svatý, vysařování. dostává každý. Podle mého měření jenže dostává malou nitku. Rozvojem ducha se může ten podíl nebo síla toho záření, které je oživující, které oživuje jak tělo, tak duši, tak ducha může se rozšířit smysl náboženství a duchovnosti je rozvinout možnosti člověka neboli eh, možnosti rozvinout na zemi království boží obraz to duchovního eh, dokonalého ráje když vezmeme platona svět ideí, kde všechno je hotové, krásné, dokonalé, stojaté a trvalé. A když to tady je polarita, dualita, dobro, zlo, neustále se všechno proměňuje, kromě ducha člověka, který má poznat zákony té proměny, rozvinout se tak, aby se mohl aby mohl přejít do té věčnosti, do, to, do toho světa ideí, neboli do, vě, do Ježíšova království, jak říká. A ten vtip je v tom, že e, proto taky uzdravoval, protože uzdravatelů a léčitelů bylo mnoho. Že e, on e, jako, e, jakožto absolutně čistý vodič pro tu pránu nebo Producha Svatého Měl takovou sílu, že když na někoho jí převedl svoji sílu, tak automaticky plnou silou se všechno zregenerovalo a zbyhojilo. Neboli uzdravilo. Cokoliv. To je prostě, my žádný nepřemýšlí, co se kde bude uzdravovat a když se v něco poškodí, tak se to samo uzdraví. U někoho rychlejš, u někoho pomalejš. A jsou ty případy, kdy se uh, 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 uzdraví proti očekávání i to, co se jeví jako neuzdravitelný, říká se tomu zázraky, a jsou i ty, ty případy, že mají někteří lidé více e, té prány, více e, to, taky říkají, tělesný magnetismus a teda, a dovedou léčit rukama. A podle e, mého měření, řekněme, dost, obyčejný člověk získává jedno procento z toho, co e, by mohl mít, ti mimořádně obdaření 5% a velmi mimořádně zázrační třeba 15%. A tím mohou konat ty uzdravovací základy. A právě, že Ježíš, ta letnice spočívají v tom, že Ježíš, když odcházel, tak přenesl svoji sílu na apoštoli, což se projevilo jako ty plameny nad hlavou. Neboli rozšířený vstup duchovního záření viditelný do sedmé čakry, to je z ducha. A tím okamžikem získali schopnosti léčit a to jak duši ducha i tělo. Každý podle svých schopností do určité míry, ne na 100%, ale v určitých procentech. To byla ta příčina, proč se křesťanství šířilo, protože bylo známé že když byl někdo nemocný, přinesli ho k nějakému křesťanovi, který byl vyhlášen jako léčitel, on na něj dal ruce, zapůsobil a on se uzdravil. Pak může vykládat, kdo chce, co chce. A to jich bylo takových akademiků jako dneska. Byli vždycky všelijaký akademici, řečníci a velmi fundovaní. A může vykládat, kdo chce, co chce, a e, byla dána důvěra tomu, e, kdo umí, umí, kdo neumí, čumí. E, nebo mluví, dneska mluví. Tak e, e, nechci ukazovat. A e, teď e, e, proto to je e, podceněná e, tak, jak když se dos církve stoupilo bohatství a funkce, tak se najednou rozdělila schopnost léčení, uzdravování a přenášení ducha svatého od hodnosti. Tudíž bylo nutné potřít takové ty, kteří tu schopnost ještě měli. Kacíře. A e, ti se nějak špatně vyjádřili a byli odhaleni jako kacíři. Dnes se tomu říká <hým> jo? Ale to bylo celý sto, staletí a tisíciletí se snažili ti nehodní a mocní odhalovat ostatní jako desinformátory. A e, tak to běželo, že v podstatě církev. A hodnostáři tam bylo mnoho svatých a kladných, a je zřejmě i dotečka, a s, s tím, že o tom nevíme, a rozhodně to nejsou ti vedoucí. A e, e, tak se vytvořil rozpor, podle mě, od e, Karla IV začal od konce gotiky začal úpadek v oficiálním křesťanství velký už. On už začal vstupem bohatství a funkcí předtím a od konce gotiky i obecně. A tak to znamená, začaly být Kacíři, upalování a podobně. To se týká i Katarů, kteří Původně byli velmi vyzbrojeni a vykládá se o nich, že jaké zvrhlosti, páječ papír, se všechno dělali, ale není to známo, oni byli vegetariáni a v podstatě drželi se prvotních myšlenek jednoduchého křesťanství, potíž je, Ti jednodušší křesťané nerozvíjí to poznání k vyššímu. A to je případ tady toho, v jakém jsme se odstli, stavu, jako nejen naše republika, je celá civilizace. Musí mít soustavu ideí a musí mít jasně definovaný smysl života, jak národ, tak člověk. A taky civilizace. A já pozoruju, co byl významný pád v poslední době, co je pamatovatelné za první světové války, protože církevní činitelé se nedostatečně postavili proti té válce. Kromě Pia X., který poslal dva dopisy a umřel, prostě to tolerovali a tolerovat to nesměli. V druhé válce zrovna tak, šla ještě dolů, proto šel ten rozklad. A teď probíhá třetí válka, a ta upadla úplně. Ta zničí. To je stav eh, omega, eh, kdy eh, je vidět, že to jde zářením do krize. A v tam právě vynikne, podle mě a mého pozorování, eh, vynikne, Schopnost eh, ocenit eh, to, že eh, Ježíš je Kristem a vyzařuje stále tu energii. Ne, že předal jen apoštolům, nejbrž jako princip Krista, a který žil na zemi jako Ježíš, vyzařuje stále. A já jsem na to přišel tím způsobem, že když svoje parametry stárnutí změřím tady na přístrojích a začnu se nabíjet z živého boha pránou a pak se změřím, tak jsou lepší. Když se požádám navíc, Ježíše, anebo Marii, tak se zvětší víc. Neboli je stále přítomen, proto se dějí ty zázraky, že se naplno stotožní a naplno otevře. A proto to bylo e, takový údiv a je pořád e, ohromná záhada Bruno Gröning. Vyléčil stovky a tisíce smrtelně nemocných lidí, podle toho, a sám zemřel v 55 na spálené vnitřnosti. A oni se mě často dotazují, co já na to. A já si myslím, že mu se podařilo nějakým způsobem se napojit naplno na energii vyzařování božího nebo na Krista. Nebo na srdce Ježíšovo, dostal velký proud, léčil, ale on sám nebyl vodič, dobrý, tak jak když se dá moc proudu, a mu to spálilo vnitřnosti a jeho vlastní tělo, protože tam musí být harmonie. A proto byl napaden zleva i zprava, Zleva byl napaden vědou, že to určitě není pravda, přičemž to evidentně, pravda, evidentně, prostě to, tyhle Sisyfové vědečtí to dělají ve sřetnutí s fakty i s fakty, kterých církev uznává jako skutečný zázrak, když to důkladně prověří okolo. Zázraky dělají všichni jiní nehodnostáři. Tak to dělají totéž jako e, Židé ve Věvlaradě. Ucpávají si uči a křičí. Jak je to v písmu? Když e, Ježíš je říkal, e, s, s nimi diskutoval. Ucpávali si uši a křičeli. A tak to dělá věda, když se setká s něčím nečekaným. Vykládá, že to není pravda, že to je vymyšlený a stačí si přečíst e, nálezy si, si voz. Jo? A já jsem to viděl u Kožiška, vlastně jako na, na vlastní oči, i s nálezem Sisyfos, kde to posuzovali, kde zjistili, že on dělá ty diagnozy, protože je zdatný grafolog. Jo? Mm. Takže udělal, nakreslil, co tomu člověku je, že sice to odpovídá, ale že to svědčí jen o tom, že je to zdatný grafolog. To existuje písemně. A <laughs> a na jedné a na druhé straně do Bruno Greninga hodnostáři církevní, kteří by ho měli vlastně tak nějak chválit a jako mm, posílit, kteří říkají, kdyby to bylo od Boha, tak by to bylo přes nás. Mm -hmm. A ne nějaký Bruno Gröning tam bez jakéhokoliv vzdělání a, a, to, tohle a ono. Jo? Čili to je taky naprosto vadný přístup. No a to tež bylo jako u faráře Ferdy ze Sušice, kterého jsem taky znal. Taky měl a má se církevními scholastiky velké potíže, přitom to byl jako podle pamětníků, kteří ho znali blízka zlatý člověk, včetně mýho strejdy. Faráře, který ho znal a který eh, říkal jen dobré a který mu taky pomáhal. A tak eh, eh, a proč tedy té letnice to nezáleží na nějakých, eh, nejde o, eh, o to slavnosti církevní oslava a do kostela je velký svátek letnice slání ducha svatého. Ne o tom mluvit, ale i konat. My se musíme naučit toho, jak si Získat, získat, více, nastavit svoji duši tak, aby jsme mohli dostat více energie. A proč? Protože probíhá zesílený tlak, zesílený tlak škodlivých činitelů na tělo a duši a ducha. To je, produkuje to ta civilizace bezábranová, zbrhlá všelijakými způsoby. Tím se stává, že tělo je za prvé tráveno látkami, které tam nepatří, za druhé se oslabuje imunita. Imunita je odchylená taky od světonázoru a charakteru. Jo? A e, tím pádem e, e, imunita vázne e, obecně. Tím pádem to, co dřív nebylo patogení, tak se stává patogení, ty zárodky zcela běžný. E, vůči těm patogením se tělo stává e, vysoce rizikové a, e, a tak podobně. A já se domnívám, že bude provedena ta výměna lidstva a civilizace tak, ne jak se podle různých velmocí, nebo podle různých stran, nebo podle různých jakýchkoliv kritérií, co se dočteme na internetu, ufouní hvězdy a všechno řádí, nejbrž jen podle jediného parametru. Buď se pod tlakem okolností naučíme získávat více energie z vyzařování božího, neboli ducha svatého, neboli prány. A pak bude naše tělo vitální, duše vitální a duch živý a bude stále pátrat po tom, jak dělat všechno lépe a skutečně dobře. Dělat skutečně dobře znamená z hlediska Nadčasovosti. Říkalo se věčnosti, ale z nadčasovosti. Nikoliv teď a po nás potopa. To je současné heslo současných vládců. Teď a po nás potopa. A ten tlak, podle mě, se jeví, že k tomu přistupuje. Pokles magnetického pole a zesílené záření z vesmíru. A to zesílené záření z vesmíru je odkrýváním nebo oslabováním magnetického pole Země kouly a jednou za čas, prý 676 let, poklesne na nulu a začne se odvíjet opačně, jo? jako přepolování. A projeví se to na Zemi tím způsobem, že e, vymře velká část e, lidí i zvířat, i jinou druhy, které to nesnesou. Naposled to bylo, to nemohu uvěřit, přečetl, 1348, ten velký mor, Kdy, za, kdy zemřelo 80 obyvatel Evropy za Karla IV., kdy e, za Karla IV. E, v Evropě, v Ázii, v Číně, kdy spolu nesouvisí, a v, e, ve stejný rok a, a v Americe vymřelo 80 lidí. A vědci hledali e, tu e, morovou, morovej záre, zárodek pasterelu Pestis v v těch kosnicích a nenašli proto vytvořili před nějakými deseti lety byla módní, že to vůbec nebyla epidemie pastereli pestis že to bylo až následný jako malý mori ale že to bylo virový stejně tak jako ta chřipka v 18. 1918 španělská chřipka a ale nemohli tam najít ani žádný virus. Oni ho hledali ne z důvodu altruistického, ale z toho, že by to použili jako biologickou zbraň v současnosti na toho druhý, A podle posledního bádání ty lidé, které vymřeli, to nemohou zaručit, ale bohužel mě to vychází parapsychologicky, na nemoc o záření. A ta nemoc, samozřejmě nebyly žádné bomby a nic, ale bylo to, že vymizelo to magnetické pole, dopadlo záření na Zemi a kdo neměl vitalitu, tak se projevily všechny možné a umřel, a protože to bylo masové, tak se řeklo mor. Tehdy nikdo nic neznal. A podle mého názoru to postupuje teď. Podle mého měření o čtvrtinu je slabší to, to, ta ochrana zemská. Jestli to bude pokračovat dál, myslím si, že ano, to nevím. Jo? A to znamená, že to přetřídění lidstva bude te, takové, že odolá. Tlaku infekcí a vše, všech typů degenerací. A projeví se to bez ohledu na jakékoliv zdravotnictví, že v podstatě zdravotnictví se zhroutí a léky přestanou fungovat chemicky. Protože když nemáte vitalitu, můžete tam dát chemikálie, jako chcete. A vychází mě že, že nejúčinnějším prostředkem k tomu je všechny ty prostředky tzv. léčitelský života s právou počínaje, jsou správní, ale jsou jen do určité míry účinné. E, protože ten tlak bude zesilovat. A, a, a povede k tomu, že, a, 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 že budou přežívat rodiny, rody a národy, v, a, než se nastolí znovu ta, který budou mít přívod té energie ze stvořitele, neboli přívod ducha svatého, neboli se druhý příchod Ježíše Krista, když poznají, že, že vlastně ho vůbec nepochopili nebo zapomněli. Tak a tomu se věnují jako z více stránek a to objevení plného, plného napojení na vyzařování se říká, říkalo v tom středověku a v těch ezoterických kruzích svatý grál, nikdo nevěděl, co to je, pouze, že to je jakási tekutina nebo energie, údajně krev Kristova, ale e, e, tekutina ve zlaté nádobě. No a to, ten pojem to, e, že, že, je to ve zlatém kalichu, tak to mě jaksi trklo, protože když vezmete, e, jak proč bylo zlato nejvíc ceněným vůbec, a alchymisté stále se snažili najít kámen mudrců a zdraví, a bylo to monoatomární zlato. Tak mě to zaujalo právě jako jedna z těch možností. O těch možnostech ostatních jsem mluvil xkrát všechny bylinkářské, eh, dietní a ostatní možnosti eh, života zprávy, vyhnutí se jedům, eh, to eh, je zbytečné, to, to, to bychom se nedozvali, ale eh, jednu takovou eh, věc, kterou, eh, na kterou jsem přišel v poslední době, je, eh, je eh, změna aory a působení zlata. Proč ti faraoni eh, tak eh, to užili po zlatě, když zlatý meč je úplně na nic, zlatý brnění taky úplně na nic. Eh, zlato vlastně nemá žádnou užitnou hodnotu. A pili eh, a ze zlatých nádob. A eh, ono má vibraci, kterou mění hovoru. A já před 20 lety, když jsem se začal zabývat, když e, se mně podařilo získat koloidní zlato a e, lžičkou, lžičku denně začal užívat, tak najednou jsem obživil, dostal větší ener množství energie. A jedna věc. A druhá věc. E, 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 změnilo se chování zvířat. Učím mě. A já jsem odpozoroval, tehdy jsem měl ty velký počty včelstev, že včely přestaly bodat. Nápadně. No Nechytali se mě klíšťata. A tak jsem si to velmi pochvaloval, ale po určité době to jakoby přestávalo působit a na přístrojích na senzitivu imágo vyšlo, že e, tam, e, že to perorální podávání koloidního zlata je, e, vede k tomu, že vzniká e, v žaludku nepatrné množství chloridu zlatitého, který je jedovatý. Na rozdíl od chloridu e, stříbrného, který je jen balastní látka. Proto a v podstatě kolodním stříbrem se tak nelze otrávit, ale koloidním zlatem ano, a mě vyšlo po dvou letech, že se usazuje na určitých místech a působí, způsobí potíž. A to již mě zajímalo, jaké množství může člověk beztresně užívat, protože podle výzkumu práce, který jsem četl, prodlužuje to zlato o dva až sedm let nástup nemoc ze stárnutí civilizačních chorob. A došel jsem bohužel k číslu jen dvě kapky. Dvě kapky toho běžného koloidního zlata, toho, co se vyvíjí tady ten tady z toho přístroje, že z, silver, silver, Medic, dvě kapky způsobí, že po roce je podstatně lepší stav orgánů by byl, než kdyby nebyly ty dvě kapky. To není schopen nikdo zaregistrovat. To mám na sobě odměřeno. No jo, ale dvě kapky zase nepoznám. To je jako toto. Takže před e, e, nějakou dobou, to je jeden nebo dva měsíce, e, právě v noci, tady v souvislosti s tím, e, hleděl, hledal jsem způsob, jak, jak e, zajistit větší množství zlata, koloidního, aniž by vznikl chlorid zlatitý v žaludku. A zkusil jsem to postříkem. A e, postříkem e, kůže kdekoliv na těla, a byl jsem překvapen. Ten efekt byl jako příplným tom, a nevzniká žádný e, vedlejší negativní účinek. Byl, je, byl a je tak překvapivý a jednoduchý, že. No, zlato tady v tom v rozprašovači a v podstatě kamkoliv na na kůži se nastříká před spaním e, to koloidní zlato. A teď mě zajímalo, co se děje. A protože ten účinek je viditelný. Hned do druhého, druhého dne Počínajíc bolest bolestma kloubu a konče únavou eh, a represí. Eh, tak eh, a eh, zatím jsem došel k tomu výsledku, že to koloidní zlato nastříkáno na kůži eh, pracuje třemi způsoby, třemi eh, formami. První je ta, že v těch nanočásticích zlata je vada a několik těch částic z nanočástic je jednoatomárních, neboli vlastně to jednoatomární zlato vzniká a střebává se. A v jednoatomárním zlatu si přečtete ten elixír těch zlepšuje neurohumorální spoje a to je ten elixír alchymistů. Usilovali, ale nedovedli ho On se vyrábí z koloridu zlatitýho se dělá, jednoatomární zlato, ale neoddělí se od toho ostatního a neví se, jak se užívat. Tak to je toho koloidního zlata jedna asi čtvrtina účinku je to, že tyto nepatrné množství je jednoatomární. Druhá část je a to je velmi zajímavý a aktuální. Že ty zlaté částice zůstávají v kůži v epidermis a v podstatě fungují jako mini pancíř, mini skafandr vůči elektrosmogu a kosmickému záření. A vychází mi o 30%, snižuje účinek to v současné době jsme tak nasyceni a tak je rozazována nervová soustava a imunitní soustava tím elektrosmogem a čím dál víc, včetně tady, jak to lítá. Proto jsou ty venkování a ti, co jsou daleko, jsou furt zdraví a ty ostatní ze vší vědou, jsou furt nemocní a na cokoliv. Jo? A to je ta druhá, druhá část, ta, to účinku to, tím postřikem, tím e, nanozlatem. A e, to udělá polovinu, ale druhá polovina je změna aury. To, co jsem říkal, e, že při pojídání s tím vedlejším účinkem je bez toho vedlejšího účinku. E, a e, ta změna aory tam, že se tam dostane zlatá barva, a proto si všimněte, že kněží se pohybují a neví proč ve zlatě. Vejděte do Karla IV. kaple svatého kříže, tam zlato, zlatem to všude jen září, protože to aniž to věděli, tak vytváří, upravuje auru. A nás zajímá ta aura, a o toho jsme začali, protože ta aura umožňuje čím čistší a lepší aura, tím umožňuje větší přijetí to pránický. Neboli vlastně jako napomáhám tomu běžnému, 101 joginských a 101 meditačních návodů zbytečné se zmiňovat, napomáhá to přijetí té uzdravovací energie. A samozřejmě, že já to se změřím a nastříkám a odpozoruju a zjistím, Kladný účinek. A teď, jak ten kladný účinek, to už jsem ukazoval. Ze, z podstaty světa jde ta prána v, v těch točitých kruzích, a jeden je levotočivý, a druhý je pravotočivý, a to je jin a Yang. A podstata uzdravení je, požádat třeba Ježíše Krista nebo panu Marii, protože ten princip, princip boho člověka neboli člověka z božské látky jako vzor pro člověka obyčejného je v mužské a ženské podobě. A zjistil jsem jen ten rozdíl, můžu se předst? že v mužské podobě dává více energii duchu a, a, a duši a harmonii do duše a ducha a z ženské polohy, neboli pana Maria, když si představím panu Marii, dává víc vyrovnávající energie do těla, jako kdyby ovládala zemi a proto se říká matka země, a pra královna a 101 titulů, jak, oznamovali, jak označovali ženu a označují 101 náboženství, a to jich to říkám málo, on jich je tisíc. A jsou to všecko, ne, jak říkají, kaže, napsal mě tam pod jedno video nějaký expert, zřejmě 20 letý, že každý ale vykládá něco jiného. A já, když poslouchám a čtu nauky těch náboženství, tak zjišťuju, že naopak říkají všechno stejné. Jenom z jiného úhlu pohledu a jinak a jinými slovy a jinými pojmy a td. A ono, je, přemýšlel jsem o tom, proč tohodle mládežníka to podnítilo, že co to vykládám, že každý říká něco jiného a tak. Je to jako s tou sklenicí poloprázdnou, poloplnou. Podle povahy ten, kdo vidí poloplnou, a ten podle povahy vidí podle poloprázdnou. Čili já pozoruju, že všichni svatí, všichni filozofové, všechna náboženství mají větší nebo menší díl pravdy v sobě, jenom to jinak vyjadřují. A jediný, kdo nemá pravdu, jsou odhalovači desinformací. Protože desinformátor drží pravdu celou, odhalovač desinformací, a ty ostatní, kteří nemají stejný názor, jsou ti blbci. Čili to je nedostatek pokory, a je to proti vění se prvnímu blahoslavenství skázání na blahoslavení chudí v duchu. Chudí v duchu myšlením, jak tomu všemu rozumí a jak je chytrej. V realitě to vidím já tak, že to, co říká teorie superstrun, že žijeme reálně podle teorie superstrun v 11 rozměrném vesmíru, a my vidíme do sedmi rozměrů. A co se děje v těch do ostatních, jsou, jsou ty skryté věci. Kdo si uvědomí, jak málo vidí rozumem a duchem, má potenciál k tomu, aby se pokračoval ve vývoji, nebo aby se životem poučil. Proto Ježíš říká, kdo je blahoslavení chudí v duchu, nebo tý, jejich je království nebeské v přítomném čase. Jsou jen dvě blahoslavenství v přítomném čase a ostatní jsou v budoucím. Čili ten, kdo má pokoru v duchu, už v království nebeském je, protože už je starost Boží a těch průvodců, že ho dovedou. to ten, kdo je ve stavu, že si myslí, že něco ví, toho nebude nikdo poučovat a ten je eh, mimo. Čili eh, my máme jenom velmi. Velmi útržkovité e, e, poznání o tom, co vůbec poznat můžeme, o těch, všech, e, o těch dimenzích e, e, reálních. A už vůbec nemáme šajna, jak se říká česky, e, o těch e, rozměrech, které jsou v zákulisí, co se děje v záhrobí a, e, a kde je hranice do království do světa ideí neboli do království Kristova. A jak se tam dostat? A k tomu se máme dopracovat. Tato společnost to neumožňuje. Tato společnost udělala, e, udělala náboženstvím vědu o, e, to, to vědu o poznání zákonů hmotných neboli vůle boží ve a nic jiného neexistuje. To je za prvé, neboli ateismus. A za druhé udělala, e, udělala e, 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 středem peníze. Smyslem života peníze a užívání těla. Jenže tělo skončí zcela určitě a zaručeně u každého v tom, v hrobě nebo v rozkladu, protože tělo je prach. Ale to, co pohání ten prach, je věčné, protože se nemůže nic ztratit. Neexistuje, aby se něco zmizelo. Prostě vše se jen proměňuje. Proto ani duše nemůže, nebo ta energie, která pohání naše tělo, nemůže zmizet, a ten duch, který pohání naší duši a odlišuje ji od duší zvířat, se taky nemůže ztratit. Takže my stojíme teď v té klíčové době kdy naplno bychom se měli vrátit a ona taková jiskřička byla. A bylo to totiž v době takzvaného letniční hnutí. A je plně třeba se soustředit na poznání všeho, co vede k zvýšení přijetí energie boží. Takže proto já to považuji za naprosto, naprosto důležité upozornit proti tlaku všech všech médií, tlaku všelijakých pofiderních škol. Apel na. Mysl jednoho každého, který má, každý má možnost se poučit, a každý má možnost pozorovat přímo na sobě, co mu dělá dobře, co mu dělá špatně. A to z dlouhodobého hlediska, ne na půl hodiny, hodinu nebo půl dne, něco mu udělá dobře, jako droga, a pak se sesype. nebož to, co dlouhodobě eh, vylepšuje, jeho tělo a e, má dobré, dobrý vliv na potomstvo, protože to potomstvo tím zářením taky silně. E, proto klesá plodnost až do úplné neplodnosti masové. E, prostě já se domnívám, že stojíme před velkou krizí bez ohledu na politické a společenské krize, které jsou následkem krize ducha. Tak, jak to říkal Baťa, když je krize hospodářská, předtím je krize duchovní. Ta krize duchovní je rozkrát, co se dá, po nás potopa. Žádná spravedlnost neexistuje a spravedlnost je to, co je v, napsáno v zákonech. A kde je tečka, a kde není tečka. takzvaní nositelé evropských hodnot si nepřečetli základní poučku z antiky, která o právu psaném říká, že čím víc zákonů, tím méně spravedlnosti, myšleno spravedlnost s velkým s. Čím víc náboženských obřadů, tím méně zbožnosti v nich. Proto je možné vidět, že takzvaní křesťani úžasně volí a jsou ohromní kamarádi pirátů. A stačí si přečíst jich. Já se nestačím divit. Proto je možné si přečíst žasnu, že Někteří církevní činitelé hlásali, že kdo se nenechá navočkovat, nepůjde do nebe. E, a e, to prostě e, e, rozumně zůstává stát, protože když toto pofidelní očkování přijednul se takzvaný koronavirus, což byl první z těch, co se teprve dohrnou, podle mě, tak. E, já jsem si řekl, musím udělat všechno pro to, abych byl hygienický, zvýšil svou odolnost a pevně věřím, že se mě žádný koronáč netkne. A na žádné očkování, které není prověřené, nejdu. Ke kterému už narovnání došlo. Protože e, žádný koronavirus jsem nedostal, ani jsem nebyl očkovaný a s úsměvem e, prošel. A myslím si, říkám to proto, že to je návod pro e, obecné e, použití. To znamená e, dodržovat všechny známé hygienické e, postupy, Mít e, žád, žádnou životosprávu a péči o imunitu. A za třetí, pevně věřit, že se e, mě žádný koronáč netkne. A je to stejně tak, jako a když se tkne. A říkal jsem, když, když dostanu koronáč, tak ho překonám nebo umřu. A e, když dostanu koronáč, je to z vůle Boží, dobře je tak když onemocním z vůle Boží překonám a když umřu v mých letech 83, tak taky dobře a taky je to vůle Boží a tečka. Čili žádné semeno strachu tam nesmí být, protože o to se opírá i negativní energie. To je Něco podobného, jako je ten ten rituál, pochod přes rožavené uhlíky. A, a kdo zaváhá, spálí se. Jo? Čili takový a nadměrné jsou použitelné. Ty prostředky medicínské, které jsou prověřeny, v omezené míře, v co nejmenší a hlavním, hlavně použít prostředky přirozené, přírodní a hlavně použít e, duchovní energii. To znamená sílu víry. Síla víry může být i v procesích a, nebo v pochodech. E, tak, jak to mají, to má každý nastaveno ze svých důvodů minulých. Já si myslím a jsem přesvědčen o tom, z důvodu minulých životů máme každý nastaveno jiný, jiný přístup. Nebo jiné vnímání, takže já v lese se cítím jako v chrámu páně a taky se podle toho tak chovám. A e, v chrámu páně se cítím jako úžasná, úžasné dílo předků, velmi se to, e, toho vážím a taky se tak chovám. No. A myslím si, že to je postup správný. Kdežto, když vezmete ty vychovaný tím ateismem, že u nás nic po nás potopa a děláme si, co chceme, eventuálně i s přehazováním pohlaví, tak ten vrazí do lesa a dělá tam to, co až vznikne požár nebo prostě zdevastuje cokoliv. A to se zvířaty a tak podobně. Čili já si myslím, že teď je Maximální apel na to právě v těchto měsících, podle mě, se všechno vyhrotí, a je to hrocen jak politicky, kde kdež není žádná černá-bílá strana, kde e, e, protože v tomto světě není bílá a černá vždycky je směs. To je jako kdysi jsem v, tom, v té odsouzené knižce jsem napsal, že na Bílé hoře se střetla černo-bílá armáda s bílo-černou armádou. A obojí, vůbec, že ta válka vznikla, byla vada a vítězství kterýkoliv strany byla prohra. Čili takto. A kdo jako se domnívá, že, že, vlastně to správný, ten správný směr po převratu, po pádu otevřeného ateismu a nástupu skrytého ateismu, protože to, co nastoupilo u nás, byl jenom majetek církvím a ateismus se rozjel ještě víc, než za bývalého, bývalého, režimu, který byl otevřeně ateistický a to říkal. Kdežto tento říká, jak je strašně bohabojný a je ve svých skutcích otevřeně a agresivně ateistický. Ve skutečnosti e, smyslným člověkem je usilovat o poznání zákonů nadčasovosti, o hodnoty, kterým se říká e, hodnoty charakteru a morálky, a v tom tkví povaha a podstata všech, všech náboženství. A v křesťanství máme úžasně silný a prověřený prostředek, který porazil římskou říši, a to je právě, právě letnice, schopnost rozšířit přijímání ducha svatého alias prány a tím restaurovat tělo, udržet tělo zdravé, a e, přežít i, te, i ten kolaps, který se teprve podle mě roztaví. Protože e, nevidím, že by ti, kteří jsou pověřeni vládou, usilovali skutečně o nějaké obecné blaho. Nejbrž e, usilují o to přežít ze dne na den ve funkci. No. Hmm. Dovolil bych si k tomu nějaké otázky, jo, pane doktore. Jo, e, V souvislosti... S tím, jak jste říkal o kloidním zlatu, o stříkáním na sebe, no. protože vevnitř no. je nebezpečné, tak jsem si představil, jak by to bylo se stříbrem. Stříbro Stříkané na člověka by úplně... znamenalo, že bychom byli úplně černí. Ne, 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 hmm. ne. E, tak to. Já mám stříbro koloidní, platinu koloidní, zlato platinu, zinek koloidní, měď koloidní a 20 let to zkouším. Ale to by bylo, to by jsme sklouzli do debaty o koloidech hmm. a stříbro je úplně jiná záležitost. Jo, čili to do toho nebudeme plect. Tady je, toto je po, můj poslední pozorování, proto se, se domnívám, že e, pro mnoho lidí to může být užitečné. Tak e, chyba, roš, stříbro je vynikající věc pro potírání e, a e, chtělo by to natočit e, speciální pořad o koloidních e, kovech. Mm -hmm. jo? Uděláme. Ale napadlo mě v souvislosti s tím, jestli tak, jak mluvíte o malinkaté dávce koloidního zlata, třeba dvou no. kapkách, které vlastně nic neznamenají, jenom pomáhají té imunitě člověka. No. Jestli by to nefungovalo, že by se podobná malá dávka dávala stříbra dovnitř a na tělo zlata... Jestli by to neposílilo tu obranu proti tomu elektrosmogu a podobným věcem. Jenom, jenom taková aktuální. Tak to. To je 101, to může být z Platino, z čímkoliv, 101 spekulativních otázek, které jsou reálné a jsou spekulativní a má začnou mít cenu až v konfrontaci s realitou. To, co Odzkouším. A protože to 20 roků dělám, zkouším na sobě a měřím, tak to každodenní použití stříbra dlouhodobí není správný, protože se tam hromadí ta, ty rezidua. A, a, ale je vynikající při, při infekcích, chřipkách, že zabrání jako slabý antibakteriální a protivěrový prostředek, zabrání přeměnu chřipky a věrového onemocnění v zápal plic. Mm -hmm. Čili e, e, protože antibiotika jednak nejsou a jednak ještě e, přestanou být účinná, a v souvislosti tady s tím, tak to koloidní stříbro zaslouží samotný, samotný jako dlouhý povídání a koloidní platina taky v souvislosti s nádorama. A s tím, co jsem já změřil a zkusil. A s tím koloidním zlatem, jak jste ukazoval, že si to fíkáte třeba na nohu nebo na ruku, Zkoušel jste třeba kamkoliv. třeba na třetí oko nebo něco takového. Mělo to vliv. Mhm. Takže vlastně osvěžovat e, a to zaschne. Může stříkat kankoliv. A když se podíváte do nejdražších pleťových krémů, tak je tam kolidní zlato mhm. složení, jo? Zajímavé. No. Ta, a když to nastříkáte eh, na krk zevně a dovnitř ne, nebo bolavý kloub nemám, ale eh, když se to nastříká na bolavý kloub, ku podivu, mě to překvapilo, že eh, pobolíval mě eh, v zimě eh, ten eh, rameno, nastříkal zevně, ku podivu, do druhého dne pryč. A myslím si, že účinek je i v tom, že to chrání před tím elektrosmogem. Neboli ty naše klouby, co všichni si stěžují na klouby, do značné míry souvisí s tím, že jak působí to kosmické záření a elektrosmog, tak rozrušuje tkáně, to jest i chrupavky. A podle toho to vypadá. Podle toho všichni pajdají na klouby a tedy. Já, mě má pambu zatím rád, takže klouby mě všechny fungují v pořádku bez, bez problému. Mm -hmm. Tak a nechci to, ale to není proto, že bych to postřikoval, protože to vím teprve dva měsíce, s tím způsobem to, ty dvě kapky zlatá to 20 let Používám, vím o tom a právě, že jsem se přesvědčil, tak to, to a to v návodech není. Proto to tak zdůraznuju, že tam jako v návodech není vnější použití. Jen jedně v těch pleťových krémech tam teda je a, a takže to zlepšuje pleť. Zlepšuje to cokoliv, protože když to odstínuje od A. Bitva a jak říkám, i psi se začnou jinak chovat, když jste nastříkany koloidním zlatem. A ne. Protože já dělám tyto experimenty, jako už jsem, jsme je dělali s kožíškem. Tehdy jsem byl opřený o tu pak s Janou Brzo a, a, to už je s Kožiškem od roku 86, takže to už po skoro bude 50 roku. E, jsme, e, jsem experimentoval, zkoušel, pozoroval a e, s takovou, e, s dvěma doktrínama, za prvé vím, že nic nevím, a za druhé tlsty knihy matů, jak říkají tyhle, a nevěř ničemu, co si sám nesfalšuješ. <laughs> to je zase Churchillův uh, uh, výrok. O statistice. Jo, uh, on to říkal o statistice a ono to platí úplně ovšem. Jasně. A kdo, to, kdo tomu nevěří, tak ať si vezme vědecké spisy před 50 roky, před 100 roky a před 150 roky a zasměje se. <laughs> A myslí si, že teď drží tu pravdu. A za 50 roků se budou smát tomu, co se teď píše jako nejtěžší věda. Jo? Protože je to skutečnost tak, že my jsme v tom vesmíru a v duchovní hierarchii tam úplně ten spodek. A ten, jako ten spodek nás přišel posunout. A viděl, že to je příliš silný, že to nemá dostatečný Že právě Ježíš Kristus. Že se, takže přišel nás pohnout. Jediný smysl toho, proč to říkám, je, že určitý počet těch sledujících, to pohne k přemýšlení a vytvoří si vlastní lepší názor, než měl předtím. A to je ta sklizeň. To, že si ty lidi vytvoří lepší, že přemýšlí a lepší názor vytvoří. To je smysl toho. A to je smysl i těch letnic nabrat více, protože v pránu berou všichni. Dokud žije, tak a proto je církevní dogma, pokud vím, Bůh miluje každého. Jo? No, miluje, protože on to neříká, nebož jen vyzařuje. A měl by to být obecný smysl i samozřejmě videí, které no, my, protože no. jinak by to bylo plítvání časem. Tak. Pane doktore, mluvil jste o Bruno Gröningovi. No. A Traduje se, že to vyhoření orgánů bylo způsobeno tím, že mu zakázali léčit a že ta energie, která do něho proudila, tam zůstala a, a vyhořela. Je to, je to možné z hlediska duchovního člověka? Já si myslím, že ne. E, to je jako, e, že já jsem přesvědčený, že je vyloučeno od boží energie která by byla jako v řádu používaná, aby kdekoliv v nadbytku se nahromadilo. Když člověk může myslet, jak chce, tak nikdy netrefí to, co je třeba. Když to nechá božímu neboli přirozenému, a obecná, obecná moudrost, která je, že přirozenost u všeho je nejlepší, protože přirozenost právě obsahuje tu boží rovnováhu, tak, to je, tak si myslím, že ne. On to neže bych vůbec bych ho nekritizoval já obdivuju já taky ne, já ho jako taky toto obdivuji. Jenom, jo, jenom jako se zamýšlím nad tím principem té tak, ano. dokonce mě přivedl k tomu přemýšlení jak je to možný a to všechno protože já jsem hluboce přesvědčen že když se člověk chce i když by se chtěl uzdravit a neprospělo by mu to duchovně z dlouhověkého hlediska tak to ta boží síla nedovolí. Mohl by se nabíjet, jak chtěl. Hmm. No. A ještě jste mluvil o paně Marii a zároveň jste použil uh, jméno prakrálovna. No. Uh, Grálisté by s vámi nesouhlasili, že je to jedno a to je uh, Jistě, když vezmete jednu uh, takhle, já bych oponoval, že moudří grálisti by se mnou souhlasili a moudří katolíci, by se mnou a nebo pravoslavní by sebou souhlasili a nemoudří kráitě a nemoudří katolíci, by zuživě protestovali a hádali se. Ano. No. Já jsem došel k témuž, já samozřejmě no. skrze učení a a jsem mnohé pochopil. Já taky. Já to dneska vnímám, jako, že je to velmi dobrý technický průvod se stvořením. Jo? Ano. A tam se spousta věcí vysvětluje, která je jinak nelogická. A, a, ale tyto pojmy, které stejně nejsme schopni dohlédnout, ve chvíli, kdy my tady ze země, jako učící se duchové, je stotožníme, tak si myslím, že to vůbec ničemu nevadí. I kdyby tam ten rozdíl nakonec byl. Přesně jste to vystihl, jenže on měl být, nebo je, zcela určitě, podnětem k tomu k duchovnímu růstu. Konec konců to, byl, to byla pohnutka, proč vystoupil Abdulhin. A ti jeho dědicové to ustrnuli, inkrustovali, a vykládají jako scholastici, vykládají Ježíšovo dynamické a živé učení, které je skutečné. Vykládají jako scholastiku a jako soubor frází. A stejně udělali s abdušinovo vynikajícím pojednáním a zamišlením a tak dále. Sám varoval před vtlačováním a všeho no, do různých forem no. a udržování v těch formách, no. že je to živé. No a, a ještě bych se zeptal na pojmy, protože já myslím, že v tom nemá jasno skoro nikdo. Týkající se letnic. A, co to jsou letnice? Jste v podstatě v konci té diskuze vysvětlil naprosto krásně. Ale mm. pojí se to a, s, ještě s... Abdrušinem vysvětlenými pojmy vylití ducha svatého z hradu grálu. A i kdyby jsme tomu nevěřili, tak všichni zahrádkáři, všichni, kdo pozorují přírodu, tak opravdu ví, že po letnicích ta příroda tak nějak poskočí. Je celá živější. Takže jak vy se na toto díváte? Opravdu se vylije nějaký duch svatý? A co to je ten duch svatý? ten je stále, já si myslím, že je stále, ale v cyklickém roce země -koule jsou různý bytostní bytosti, které jsou antropomorfizované jako bohové a ti s otáčením zeměkouly a se střídáním ročních období přebírají aktivitu, neboli oni přeformovávají to původní původní sílu stvořitele. Sformujou lépe a přesněji, a tak se opravdu střídají a to, co je, to, co říkáte, platí. A podle mě jsou to detaily, a já se tím tak nějak zvlášť speciálně nezabývám, protože já to vnímám jako principy. Jo? To znamená princip, a ten princip člověk nemůže. Pochopit princip, protože eh, tak si to, eh, aby to rozumem sformoval, tak tomu dám nějaký názvy a připodobní to, eh, připodobní to něčemu, co, čemu zná. A pak vznikají ty náboženství a pak si perou, protože jeden, jeden si to představí tak a druhý si to představí tak. Je to stejná síla a stejný princip, ale dva pozorovatele s jinými schopnostmi a proto to popíšou jinak. Proto jakékoliv, jakékoliv náboženské půdky považují za, za podpichování satana aby dva ne příliš vědoucí se servali kvůli své zájemné hlouposti. Náboženské války a náboženská agitace je satanské působení. Každý má povinnost jako jednotlivec, má bohem dané vědomí, danou svobodu myšlení, kdo omozí svobodu myšlení a svobodu vyjadřování, je zločinec proti duchu. Čili může si udělat, udělá si představu a svobodně diskutuje s tím druhým, jako my tady teď diskutujeme. A z té diskuze většinou dochází k tomu, že jsou obě strany poučenější. Hmm. Jo? A to poučenější je vlastně smyslem toho života. Jo? E, e, protože ti hloupější si myslí, že e, kornatěním, stránutím mozku se všecko zapomene a tak dál, Omyl na druhé straně. Neexistuje žádná skleroza a je dokonalý obraz a do vzpomínka i na všechny myšlenky. Z každé myšlenky, každá myšlenka je pak konfrontována s nejen čin, ale i myšlenka je konfrontována se svitem pravdy. Jakmile se duše vyvlíkne těla. A říká tomu Břetislav Kavka duševědomí. Duševědomí nemá žádnou sklerózu a zapomnění. V minulém vyprávění, tedy velikonočním, no. jste přišel se zajímavou myšlenkou, kterou jsem se zabýval, že Ježíš skrze energii Krista, na kterou byl plně no. napojen no se vyléčil, dostal od Pána Boha nějaký náhradní čas pro, pro své tělo. Když se přesunu na základě přemýšlení o letnicích do té doby, tak vnímám po pár dnech velkého smutku obrovskou radost všech, kdo následovali Ježíše, zejména těch dvanácti a respektive třinácti. A e, oni a s ním byli 40 dní a myslím si, že si vůbec nedokázali představit, že teda odejde, protože jim ožil. A naraz, v přitom na nebe vstoupení, Ježíš skutečně odchází. Odchází na pořád. Ano, to, co říkáte, jako to, to skříšení, nebo teda rekonstrukce toho těla i hmotného, rozpad a rekonstrukce zpětná, on to přece jasně předvídal. Před tím, že a myslím si, že mu to ten princip Krista, jestliže si převzal tento úkol, tak mu, není možné pohnout lidstvo jakýmakoliv řečma. Nejbrž Jenom tímto způsobem a to je způsob, proto je Ježíš Kristem, protože neexistuje člověk, který by neprošel utrpením a zejména ne před smrtí. A tím, že dal příklad, jak projít tou smrtí, a, a v vyvrátil následně a ne u 12 apoštolů, ale v podstatě u všech esejců. Je 500 až 600 svědků, kteří se s ním sešli. To je cesta do Emaus a Kteří se s ním sešli a to je v těle plně omlazeném a restaurovaném. A to je právě mohlo být jen proto, že dostal takovou energii od stvořitele, že v podstatě může rozložit a zase složit a musel předvést všem těm umírajícím. A všem lidem, vlastně protože všichni umřou, jak akceptovat to utrpení, jak to přijmout a vzít pozitivně s tím, že to je odcházení a utrpení těla. A jakmile to tělo odejde, tak prostě ta duše odejde z těla, tak v tom okamžiku je všechno jinak. Já jsem to zažil tady vedle, když mě umřela matka, tak ona byla na rozdíl od nás, ocem, taková jako silně nevěřící, jako, taková jako pokybující nebo tak nějak. Ale v okamžiku, Kdy vydechla, tak já jsem cítil to, to, tu úžasnou sílu a, ob, a oblití. Ten, kdo vyjde z toho těla, tak cítí ten, to úlevu, protože tělo je pancíř, to je zátěž. A či, když je nemocné, tak tím větší. A když jsou bolest nebo nemožnost, tak tím horší a jakmile vyjde tak to je úžasné osvobození a právě proto e, ta smrt a stání je prostě ten model to není jedna paní povídala nebo ten má ten názor a ten má ten názor tam je to beze slova předvedeno nás to čeká všechny ano. Jo? Ale já v souvislosti s letnicema směřuji ještě no, někam no, jinam. No. Oni vlastně, apoštolé, přišli o Ježíše dvakrát. Jednou, když no. ho zabili a po druhé, když jim odcházel na nebesa, protože si možná neuměli vůbec představit, že ho ztratí, když ho znovu získali. No. A pak nastalo deset dní mezi na nanebevstoupením a letnicemi, no. které pro ně musely být Dny nesmírného zmaru a bolesti a vlastně nevěděli, co se svým životem, hmm. protože vůbec neměli představu. Já jsem to tak nějak jako vnímal jako prožitek. Hmm. A, a o to zajímavější je, kdy po těch deseti dnech na ně byl seslaný Duch Svatý. A mně vycházelo v takovém mém vnímání, možná zjednodušeném, že Duch Svatý je totožný s principem Krista, který jim byl dán. Je s tím spojen. No. Protože vlastně no, no, naraz no. jim byla dána mm. i, i princip nejenom Krista, jak ho pojmenováváme, mm. ale i princip řeči. Takže oni měli, eh, oni začali mluvit cizími jazyky, aniž by je znali. Naraz poznali, jak komunikovat s každým člověkem na zemi, aby mu to evangelium mohli vlastně Transformovat, přiblížit, aby aby dokázali říct, co se to vůbec stalo. To je velký počátek toho vítězství křesťanství a, a Ježíšova působení. Protože ti, co to neuměli říct, tak by to nedokázali říct. A zpětně si uvědomuji, že Ježíš možná tady na tyto věci narazil při svém putování mezi narozením a mezi příchodem těsně před obdobím jeho 33. věku, kdy no. ho ukřižovali, protože o tom období nic nevíme. Pravděpodobně šel někam do Ázie, do Indie. To vykládají a není to pravda, Jasně. podle mě. Podle mě v 12 letech šel do Kumránu, mm -hmm. Zde bylo podle současných výkopávek se udržovalo středisko Esejců, mm -hmm. kde bylo přibližně 200 míchů, až 200 míchů v těch kumlánských jesení žilo a tam se učili e, písma a to všechno a v určitém okamžiku Ježíš pochopil, že ty esejci jsou velmi to je velmi vyspělí a velmi kvalitní, ale že to je ještě nějak jinak. Šel do té pouště, tam se mu to promítlo a začal odstupovat a začala určitá ta diference mezi esejci a Ježíšovými učedníky. Mm -hmm. Eh, Oni ho kritizovali. Hle, pijan, vína a zasedající z hříšníky. Jo? Eh, a eh, a eh, právě v mrtvých stáních on šel a prošel mezi těmi eh, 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 v podstatě utajenými esejci, čili podle eh, vidění bylo podle svědectví 500 nebo 600 lidí se s ním setkalo. A e, podle Josefus Flavius říká, že tisíc rodin esejských bylo v Izraeli. Tak to vlastně, vlastně v každé rodině. Ano. A e, tamto to mě tak. E, já jsem o tom nepř, nepřemýšlel, ani jsem neměl o tom žádný nápad. Já mám takový dojem, a to tam samozřejmě není, že oni byli schromážděni a ten Ježíš tam zestoupil a předal jim toho ducha a ty plameny. Že tam jaksi nějaký, že by najednou z ničeho nic a řekl: Já odcházím a vybavuji vás. Něco v tom smyslu, to, to bych musel citovat, abych to ne, ne, to, tak, jak to bylo zapsáno. A ono totiž to zapsané zase, v tom vidím tu potíž, co přesně vystihl Abdušin. když říká, že pravda je tak jemná věc, že ji není možno vyjádřit slovy, protože slova jsou příliš velké balvany. Hmm. A to, to se úplně mě zapadlo, tak to já vnímám. A tak vnímám samozřejmě všechno zapsané, včetně písem. Ano. Že e, ta pravda je to jemné zatím. Že tam, a že e, to musí být dáno srozumitelné e, různým těm e, naprosto nevzdělaným a negramotným. Já jenom jsem přemýšlel nad tím, že... Ten prožitek, že naraz mluvili cizími jazyky, no. mohl být natolik silný, že to může být pravdivá interpretace toho jejich prožitku a tak silná, že zůstala zapsaná správně. A tím pádem jsem tak nějak zpětně docházel k tomu, že ten Duch Svatý je vlastně totožný s principem Krista a, a v tu chvíli a svátek letnic je vlastně to, že se k nám přiblíží ten princip Krista my ho můžeme na chvilku... Nepřiblíží, on stále je. No, jasně. Já ho vnímám, o nic jiného se neopírám celou dobu, jasně. takže jako e, k nám, že by K nám tu ja. prostě se trochu přiblíží a no. my můžeme se ho možná dotknout. A kdo se ho jenom trochu dotkne, protože musí sám usilovat, jinak e, to je... A to je ta cesta za svatým grálem. A tak. to mluvení e, těmi všemi jazyky, jakýmikoliv jazyky, podle mého názoru je v každém. Ano. A když se dotkne duch svatý, tak oživí všechny centra, co jsou v člověku a stane se jasnovidným, schopným e, léčit, schopným vyléčit se a tedy nevolí, Vlastně to nadcházející civilizace bude opřena tady o to, rozvinout všechna spící s, e, dispozice v člověku. Každý člověk je e, rovnocený, poněvadž v každém jsou uloženy. Jen někdo je má více zakopané a někdo méně zakopané. A musí je, teď je musí se pilně jazyk učit. A ve skutečnosti, když by se ho dotkl Duch Svatý, tak to umí v okamžiku. No, to by byla věc. A to je to, co ve středověku bylo sformulováno do legendy o Grálu. A ta zázračná věc, vylití to z toho kalichu Grálu, je vlastně vylití Ducha Svatého. A kdo? Se ho napije, tak se rázem uzdraví a získá tu veškerou moudrost, kterou rámci jako člověk může mít. Čili nikoli v technických, ty technické nám taky ukazují ty věci. Ale rozvinout v každém člověku maximálně rozvíjet, proto je klíčová výchova nebo atmosféra v rodině, klíčová atmosféra ve školách pro budoucnost. A řeknu teď u té rodiny takovou, když teď slyším o ty feministky, jak říkám, je smrt národa, tak co si já představuju nemusí mít pravdu, v rodině. Otec musí být přísný a důsledný na a, a honit chlapce. A matka vůči chlapcům jen lásku. Otec vůči dívkám jen lásku, a, jemnost, a matka přísnost a honit. Tím se vychová ta dym, e, před, e, předurčí vlastně to, že ten, e, že e, vlastně e, poměr k tomu pohlaví a došel se k tomu e, na základě e, života e, Karla IV. E, otec tak já, on stra, ho v těch, třech letech nebo v kolik sebral témace nebo v pěti letech, a honil a po stránce jak tělesné, tak duševní, obstaral mu nejlepší ty a byl na něj nesmírně přísný. A v důsledkem toho byl ten Karel dorostl v takovou osobnost, že když kam přišel, bez jakékoliv hodnosti se šířila úcta. On když jako královice vrátil, tak najednou všichni, obvykle se hádající Češi a český panstvo zejména, že najednou prostě eh, ohromný respekt byl cítit. Ale neudělal to u svého syna Václava, kterého rozmazloval, Předčasně korunoval a pak to tak dopadlo. Václavem. Čili to, ta současná totální vada spočívá v tom, že je absence vědomí, že dítě potřebuje jakéhokoliv pohlaví. Potřebuje otce a matku. Že od otce musí mít. Přísnost a honit a i potrestat e, kluka, ale nesmí potrestat e, a e, ženu. Mm -hmm. Ženu ani květinou nehodíš, protože tím by v ní vytvořil dojem podvědomý, který už by neovládala, že od mužů jí něco hrozí. Ona musí mít cítit od mužů jedině možnost otevřené lásky a ochrany. A to se posune do podvědomí a jenom v mládí. A naopak, nikoliv rozmachávání těch mamánků a to všechno z vede k rozvratu mužskosti je vidět ty stvůry všelijak, který se, který se potulujou potulují po, městě, který se vy, vyhlašou za všelijaký ty intersexy a, a tak dále. Jenom proto, že prostě neměli toho přísného otce, který by jim uložil úkoly a, a dodůsledně dbal a tedy. Tak oni se hledají, všichni jo, ti mladí, tak jak jsme se hledali my, jenom k tomu používají Už se tuto nelze, chvíli správné metody. Nelze které dohledat, někdo pozor, kukává, že proto to... to říkám, že totiž nelze dohledat. To, co získá člověk, něco jiného je, co se získá do jednoho roku, to, co získá do třech let, a to, co získá do 6 let, a to, co získá do puberty. Hmm. To jsou různé e, oblasti. A když jednou je něco zkaženého, tak je to skažený na věčné časy a nikdy jinak. A to provozuje tato civilizace. Ale je to a jenom, dokonce zhora. Ale je to jenom společnost, protože skažené na, na všechny časy a nikdy jinak Nemůže být člověk, protože tomu to pán Bůh odpustí. a znova mu upraví cestu, ten, aby to bylo v horším, ten ale aby mohl růst. Ten době nedokalamity. Pán Bůh do nikomu nic nevysvětluje. Jo. Ten má nastavené meze, a když ten člověk ty meze nerespektuje, tak prostě do té meze narazí a narazí Karmicky jednoznačně, já jenom říkám, že no. to není zatracení na věčné časy. Ne, že to, ne, ne, ne. Že, ten, že každý z těch lidí to, může v tomto najít to životě zase cestu z toho. V tomto životě je to jasné. No, to je pravda. V tomto životě to. ne na věčné časy. Mm. A je to to. To, je, to to jsou tak kardinální věci. A začínají e, začínají e, matkou, mm. jo, a tě, to. A to. Právě vyvolává ten můj dojem, že to jde ke kolapsu a tam, kde je to nejvíc rozrušený, tyto základní principy do té dospělosti, tak ten systém a ta civilizace se nejvíc bude zasažená routí. A to po stránce sociální i, i, i fyzické a zdravotní a může houf docentů a předsentů vymýšlet jakýkoliv látky a vstříkovat mu cokoliv do těla, hmm. absolutně nenahradí materskou lásku nebo ocovskou přísnost nic. Hmm. No a proto uh, doufejme, že se všichni trošinku na ty letnice uh, podíváme ven do toho chrámu Páně do lesa a všimněme si přírody Nechme na sebe nalít trošku toho ducha svatého. Ať jsme všichni lepšími a lépe to snášíme. Nebolí to, co... ducha přirozenosti. Ano, to, co se v té přírodě děje. Pane doktore, moc vám děkuji za krásný no. rozhovor. No. Naschledanou. Naschledanou.